Dítě bezprostředně po porodu patří na hrudník matky. Když se tam dostane, chová se předvídatelně. Toto dítě se narodilo v jedné slovenské porodnici. Maminka ho hladí konečky prstů a později dlaní ruky. Dítě intenzivně hledá tvář matky a učí se rozeznávat její vůni a tvář. Kontakt kůže na kůži je ideální pro udržení normální tělesné teploty dítěte. Stejně dobře reguluje i dýchání a srdeční činnost dítěte. Maminka může odpočívat. Dítě v kontaktu kůže na kůži většinou nepláče. Není nutné ho nijak utišovat nebo se o něj nějak jinak starat. Dítě se nožičkami opírá o maminčino břicho. Tímto pomáhá při zavinování dělohy, porodu placenty a snižuje krevní ztrátu. Dítě se posouvá, používá svalstvo šíje a zad, aby se zvedlo. Vystrkuje jazyček. S vystrčeným stočeným jazyčkem otvírá ústa, oblizuje a očuchává si ručičky. Plodová voda na rukách dítěte voní a chutná podobně jako dvorce bradavky prsu. Z tohoto důvodu by měly ručičky dítěte zůstat neosušené. Veškeré vyšetření je možné odložit na později, anebo je udělat přímo na těle matky. Stejně tak, jako tomuto dítěti měřili tělesnou teplotu. Za běžných okolností není potřeba dítěti teplotu kontrolovat. V takovémto kontaktu kůže na kůži se většina dětí přisaje správně, s doširoka otevřenými ústy. To je základ pro to, aby kojení začalo snadno a co nejlépe. Je vhodné nechat dítě kojit se do té doby, až se samo pustí bradavky. Pobyt matky na oddělení 6 nedělí, takzvaný rooming in, se začíná už na porodním sále a znamená nepřerušovaný kontakt matky a dítěte.